Dalším bodem je 11. žádost Miroslava Kalouky o prodej pozemku. Já bych poprosil pana tajemníka, aby nám vysvětlil, jaký problém se jednal. Takže v podstatě pan Kalouka zjistil, že na zahradě, kterou má leta obrozenou, je část pozemku bývalé městské komunikace. Ta města odsouhlasila, tak ten záměr doporučil zastupitelstvu. Pan Kalouka si udělal geometrický plán na vlastní náklady, vyhradí veškeré poplatky. Takže tím, že byl letický plán, má ten materiál, který má se usesení pro katastr podle nového geometrického plánu. To asi nahoře. Je to standardní případ, kdy těm lidem často prodáváme, tak prodáváme ty pozemky. Je to v podstatě možná taková forma vydržení dohodou, kterou řešíme bez jakýkoliv další komplikace. Diskuze. Tam akorát připadá, jako, že tam je hrozně úzká ta cesta, se kterou je, už prostě nikdy nebude moci nic dělat. No, že samozřejmě ten východ z ulice Lesní nahoru směrem do Fejnováku, tam se zase nikdy stavit nebude, je tam vysoký napětí, ale přesto už je to prostě nevratný proces. No, my jsme zatím v zahradě nepoudali ploty, nebrali zahradě, nebrali družbu. Se to stalo, že si to pan Kalouka? Stalo v takové případě. Stalo se, že jsou půlky byly soukromí. To stalo dost, to není jako půl metra. Tam se zřejmě nezjistil, kde má... No, stalo se to při mobilování, při digitalizaci, vlastně byly PKčka, byly KMK, ty se to všechno v podstatě rozházelo. Tenkrát se to všechno rozházelo, takže dneska jsou poloviny byly soukromí, teď to užíváme, že to nevadí, ale zase prostě na zahradách jsou pozemky městí, takže teď se to narovnává. Když se ten člověk zaplatí sám v metrách, tak pokud vím, tak tenhle ten pozemek nevlastnil současně s tím pozemkem jsem toho rodinného domu. Ten si kupoval dodatečně a on si nepostavil ten plot ve vlastnické hranici, tak se to prostě stává. Úbory samozřejmě můžeme spekulovat, ale nedostavil si ho na své vlastnické hranici, prostě se ho usunul. Tak, usnesení tohoto bodu zní: zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 498/8 katastrálním územím Tínov s výměrou 124/8. Pane Nemotile, takže zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 498/8 katastrální území Chýnov s výměrou 127 m2. Ostatní plocha, ostatní komunikace panu Miroslavu Palukovi pod hranicem 70 Vypčice nad Vltavou za cenu 100 Kč za metr čtvereční, včetně nákladů spojených s přechodem. Druhé to přijetí usnesení. To musíme víc? Ne, dobře, bez. Kdo je proti? Zdržel se. Zdržel se. Čtyři jenom, já se teda zapíšu. Bude 12. je souhlas se stavbou na pozemku Středočeského kraje. Jedná se to podmínku, kterou ustálili, se probíhá teďka povolení. A my sice máme už smlouvu s Středočeským krajem o té výstavbě, o tom budoucím bezúplatném převodu, ale zjistilo se tam, že tam chybí asi jeden pozemek 14 m2, tak pro jistotu, když nám to v podstatě teďka Suska vzala, že to je, ale pro jistotu chceme, kdyby na tom někdo přišel na ten kousek, radši to odsouhlasit se znovu, protože pokud jsme se čekali zbytečně na další naše zastupitelstvo. Je to pro jistotu, se to odsouhlasuje, aby zastupitelstvo, je to formalita, ale to vyloženě chtějí. A říkám, máme smlouvu, ale ten pozemek tam není, zatím to běží dál, ale je to pro jistotu. Tak, diskuze. Usnesení k tomuto bodu zní: zastupitelstvo města souhlasí se stavbou chodníka Ruská 2, realizované na pozemcích parcel číslo 1258/9 katastrálním území Lipčice nad Vltavou o předpokládané výměře cca 100 m2 a pozemek 1255/1 katastrálním území Lipčice nad Vltavou. Kolega Eda, dobře,
o předpokladané výměře cca 30 metrů čtverečních s budoucím bezúplatným převodem této části pozemku. Takže kdo je pro přijetí usnesení? Proti zvedlosti. Došli jsme do bodu hůzve. Ano. Já mám takovou prognost v bodě různé, protože jsem navrhovala, abychom se začali zabývat vložení odrobního a finančního výboru, není to nic nového, protože na minulém zasedání zastupitelstva se to zápěte a domluvili jsme se, že té věci pokročíme. Kolegyně a kolegové, aniž by tady někdo třeba diskutoval nebo vznikl nějaký názor, prostě rovnou jste neodsouhlasili zařazení tohoto bodu, takže jste vlastně vyjádřili vůli, že o tom tentokrát nechcete jednat, i když jsme se vlastně domluvili na květnovém zasedání, že o té věci budeme jednat. Já teda mohu za nás jako za zastupitele za Sdružení nezávislých a ODS říci, že jsme se 22. června společně s Jirkou Sochorem sešli s panem starostou Bartošem a diskutovali jsme o té problematice. Nevím, jak se potom ten výstup interpretuje, nebo ne, ale myslím si, že by bylo dobré, kdybyste s tím textem maličkým, který jsme si tam řekli, byli seznámeni, tak já vám to volím přečtu. Zástupce koalice to byl pan Bartoš a pak jsme tam přišli za naši teda kandidátku Jiřím Sochorem. A je tam úplně minimální zápis, který zní zástupci ODS přednesli následující návrhy na další spolupráci s orgánech města. Jsou tam dva body. Za prvé, budou převoleny výbory, závodce kontrolní výbor a finanční výbor, tím, že ODS a LOS bude mít kontrolní výbor většinu hlasů. Pokud někde chodí nějaké povídání o něčem jiném, tak my jsme jednali tady o tom, vlastně o naší návrhu. Nic jiného než to, že my, kteří jsme opozice, bychom měli většinu hlasů. Chodí tu nějaké úplně jiná vysvětlení, tak proto to tady i v tuto to pokročilo hodinu zůraznit. A potom jsme vlastně měli další návrh, že jeden zastupitel ODS se stane členem finančního výboru. Evidentně za ten měsíc se vůbec nic nestalo, protože jste vlastně odmítli o té věci jednat. Tak já teď asi se těžko budeme dohodovat o nějakém termínu, ale vidíme, že ta jednání takových těch přijde jeden zástupce, přijde druhý, já to projednám, pak to někdo se nechce, tak bych si dovolila vás jenom požádat, že bychom pak v klidu po prázdninách našli nějaký krátký termín, pokud byste s tím souhlasili, a že bychom se sešli jako lidé, jako zastupitelé těch 15 lidí, abychom té věci pokročili a vyslechli si třeba i vaše názory, pokud máte nějaké personální představy a podobně, tak je to lepší si to prodiskutovat osobně, než když si říká, já jsem pro, ale to mě to neodsouhlasili. Týdenní zástupce a řekne, já bych byl pro tohle, ale kolegové to nechtějí. Takže si myslím, takový to prodebatování 15 lidí na stejný tolik a že by to za to stálo a pokud byste takové vyzvání přijali, tak já bych osobně byla hrozně ráda a předpokládám, že i kolegové by se taky rádi zapojili. Takže to je jenom moje diskusní připomínka. Jo, dva dvě připomínky. Jedna souvisí také s výbory, nicméně ne ohledně složení výborů, ale mám dotaz na kontrolní finanční výbor. V předchozím volebním období bylo zvykem předkládat zprávy finančního a kontrolního výboru zastupitelstvu města k několik odsouhlasení, ale byly předkládány zprávy s odůvodněním a zastupitelstvo je zrovna na vědomí. Chci se zeptat, jestli tenhle postup bude pokračovat i v novém volebním období, zda se výbory schází, neschází, zda nám budou dostávat zprávy z jednání výborů. Můžu říct, tady společnou chybou jsme zapomněli, tam byla kontrolní výbor.
Společnou Kubu jsme zapomněli dát kontrolní výbor do tohoto rozhodu, jsme sešel se, dali na kontrolu, takže mohlo to dneska být, není to podle. Já ještě pořád to, že já tak jsem byla na dovolené, takže příště můžu očekávat, já budu právě kontrolní výbor. A finanční výbor, to samé, ty finanční výbor se scházel, No ale tady je prostě vám předložit za zkušení. Měl bych si zprávami seznámení. Já bych to viděl za dříve. Dobře. A druhý dotaz je na projektor, který byl pořízen městským úřadem. Už jsme se minule bavili o tom, nebo jsme dávali poznat připomínku, že bylo vhodné ten projektor, protože už to město má v dispozici, tak ho používat a používat ho příjemné zastupitelstvo města. Aby byly promítány podklady, materiály k projednání, tak aby na ně viděla i veřejnost. Tak já jsem samozřejmě tento návrh využije a jednak řeknu, že projektu dávali k dispozici všem, kteří se o něj požádají, třeba vašemu manželovi. Například. Je to uměle příklad. Takže my ho dáváme. Co se týká... Ale počkejte, co se týká využití pro zastupitelstvo, což je určitě přínosné, tak samozřejmě, že já jsem uvažoval o tom, dneska už jsem si, ale viděli jste, jak to tady probíhalo. A proto jsme si řekli, někteří, že některá zastupitelstva, na kterých se domluvíme, budeme dělat v jiném prostoru, než je tento. V možnosti občerstvení, třeba na Hrdomí. A tam je taky nainstalováno takové plátno. A pokud si budete souhlasit, o tom se můžeme dohodnout, tak některá z těch dalších zastupitelství by se odehrávala v nově rekonstruované plovárně, kde bude jak ten projektor, on je nyní u mě v kanceláři, kde jsem ho přinesl, jsme tam předtím něco promítali, nyní jsem ho včera přinesl, je tady, ale bude příště v tom prostoru, ale pokud si budete přát, aby to bylo tady, tak to plátno dáme se. To nejde, promiňte. To je to, ale nediskutujeme o to zatím, prostě chcete to, bude to. Má to rozhodnout, rozumný důvod. Už to nejde, protože to plátno je zavěšené ze zhora dolů. A tady by se teda musela udělat nějaká... Ale tak koupí se. Se přece také vytahuje, ono tam zůstane. A není nakonec problém to plátno koupit ještě jedno, kdybyste si přáli, aby to bylo v této místnosti. Já bych to místnost osobně nepovažuji úplně za ideální pro tato jednání. Ale samozřejmě odpovím, ano. Já rozhodně netrvám na tom, aby byla zastupitelstvo v této místnosti, jenom říkáme, že by bylo, žádáme, aby bylo využíván ten projektor tak, aby byl promítány materiály, které mě vyjela i veřejnost. Tak dobře. Další do různého. Ukončuji jednání zastupitelstva.